Čau, čau, tak já jsem Miloš Maršula a tohle je Diego Kotlár, tak je můj svěřenec, který ho připravil do zápasu do Clash of Stars, takže tam se jen tak nikdo nedostane, protože tam musí být známo osobností youtuber, anebo sledující, který má na TikToku a tak. Takže já jsem strašně rád, že on mě oslovil, abych ho mohl připravit na tento zápas, protože 14 let nestal ringu a teprve 2,5 měsíce trénuje a zvládli jsme to nezvládne nikdo ani za 10 let. A to je to, že je úspěšný. Takže jdeme do toho, takže předávám slovo Diegovi. Tak já vás zdravím. Já jsem nějakých 210 kg, když jsem zapíšel. Pokládal jsem tady Tomáška, když si mě bude trénovat. Tak jsem to vrátil do Prahy. Postaral se o mě, postaral se o mě. A i vlastně kluci, který mě vlastně sponzorovali, musím poděkovat Robertovi Atulovi, Tomáši Vinovi, Lukáši Polákovi a dalším, a oni mě sem dostali s tím, že mě podpořili a já jsem za tu dobu sudil 30 kg, takže jedeme bobby a Benda bude v tom rozseka a přijíte z tak, ten trénink, který jste viděli, tak to byl opravdu záživný, protože Diego Kotlár je opravdu showman a je to velký bojovník a neuvidíme ho jenom v prvním zápase na turnaji, ale uvidíme ho i v jiných zápasech. Takže pokud je tu někdo, kdo má od 140 kg a vejš, tak může ho vyzvat, protože my budeme rádi za každou výzvu, ano? Tak pojďte do toho a nebojte se víze a pojďte ho vyzvat a děkujeme všem lidem, kteří ho podpořej. A pojďte do toho, protože nás každá výzva zvěra nahoru, my můžeme makat a Diego mládne, ano? Takže děkuju sponzorům, kteří mě sponzorovali, děkuju Tomášovi, že mě zase připravil, jdeme do války, doufám, že ta válka povede a zítřičem. Ahoj, já jsem Denny a dnes se jdeme podívat na trénink Diega Kotlára, tak si to užijte. Thank you.
A ty jdu na to já mu dávám pondrání a útočím, jo? A to jsme řekne, tyko, boky mi jdu z toho, a boky to, boky to, a boky to, jo, to by nákupy. Jo, tak jak vidíte, Diego je opravdu kundiku, jo? Find me by the water, waiting for the trumpet call. Oh, you see me like a stranger. Well, I've been waiting for the storm, singing amen, amen, amen. Tell them like the change. Adrenaline in a rage, I may never change. Rumbling through my heart, dilute my pain. Compressing all the stress, asthma on my chest. Running out of breath, they gon' know my name. Quit about the mud, brush the dirt up off me. Going hard, hit them where it hurts, kill them softly. Bone stress, trying to clear my mind, even smoke less. Hopelessness, but I'm in this shit, full-fledged, all reckless. Coming for your neck, no strap though. Run it, run it, running this shit, both legs, bro. Word around town that they coming for my head though. Funny thing about it, they don't know what's in my head though. Schizo, maniac, finna go klepto. So hands on, it's gonna hard for me to let go. Lego, my ego, my ego in the scene. With a slow leak, screaming out at the world till she prank up. Two middle fingers to you all till I'm dead and gone.
skončili trénink a jdu za Diegem, jdeme si sednout, jdeme si povídat a budeme si povídat o jeho cestě do ringu. Tak pojďte, zapínejte kanály. Tak my vás tady zdravíme s Diegem, tak máme akorát po tréninku a dovolili jsme se tady natočit. Přijel Diegem, s němu děkujeme. A měl si každý den těžký a těžký. No tak to bylo, ale tato cesta byla těžká. Jo, prostě těžká pro mě, jo. Musel jsem se seznámit novýma věcma, tak jsem se na to se mrdej a jdeme tam. Diego, víš, že já jsem tě pozoroval, prostě byl si nám krabičku větu, trénoval si dvakrát denně. Jo, i přesto všechno jsem měl lapy, sparingy, nácviky, učil jsi se úplně od začátku jako prvňáček. Bylo to pro tebe těžký? Tak já to vidím, že jsem poučil váš. Ty vlastně u toho venku, jak říká, u toho váče, to není tak, jak vlastně rýk. Jo, vezme, jsou úplně jiný pravidla, jiná technika. Jo, takže naučil jsem se na toho dojít a jsem se pravdej, jestli mi tam vlastně takhle to naučil všechno. A děkuji, lidi, není to jednoduchý, je to dřina, a říkám, že přijdu nás zavřat do předu a my přijdu lidi na konci. Jo, super, Diego. Ale Diego, víš, že jsi tady v Praze, to bylo těžké se dostat, protože sám si žádal na internetu nějaký sponzorský dary. A víš, že prostě lidi ti záviděli a podkopávali ti nohy a psali ti prostě kritiku, aby ti nikdo neposílal nic, aby zpívali ti sám Kája Benda, na tebe udělal jakoby na YouTube kanál, že se ti vysmíval a že žádný sponzory neseženě. Sehnal si nějaký sponzory, můžeš říct za to děkování. Takže sehnal jsem hodně teda sponzorů, naši vlastně komunity, který mě vlastně hodně podpořili. Jo, tam máme tady na tričku, jo, a musím jim všem poděkovat, že jsem se dostal, že jsem tady mohl bydlet a že jsem se mohl zúčastnit tuto Age of Stars a udělat tam vlastně krásný zápas. Takže super, takže bez sponzorů by to tu nešlo, protože víme, že je drahý, protože máš 4 krátký děti, mám manželku, kde je, nebo snáhle rád pávit na nocice a mene lajky a on přes to všechno vždycky přijel jsem do Prahy a to vždycky o velikonocích, o svátkách, na den dětí a trénoval tady 2,5 měsíce. Naučil se něco, co se lidi učí 10 let, jo. A de facto, Diego, vychoval tě ten sport jako něčím, že tě to vzdělával? Tak to ten sport mě vychoval tím, že vlastně, já jsem vulgární člověk, já jsem derebák. Já jsem to derebák od malička, ale vychoval mě tím, že mi to dalo, že mám sobě pokoru úctu. A jsem rád za to, jsem rád, že to dalo se právě ty. A doufám, že takhle budu pokračovat dál. Tak super, Diego. Hele, chtěl jenom jsem si chtěl říct tady veřejně, že to uvidí určitě spoustu lidí. Takže víme od začátku, že ti ten sport vychoval a že jsi dal kus práce a určitě to uvidí spoustu dětí, který motivuješ, který se s tebou chodí, určitě vidí na tiskovce a tak. A fan děti a všichni Romáci, nejenom Romáci, ale i Češi. A všichni děti, kteří prostě milují ten sport a milují lidi, kteří mají charakter. Ty jsi ze začátku udělal jednu svinárnu, ale za to ty jsi nemohl, protože to dělal fejkové výbor pro profil a že ti něco napsal do štyního a ty se dostal fejk a emoce vyjeli. Takže to je to, že jsi nadával na tu maminku, na tu rodinu příbuzenstva na jmeny. Takže tady to bychom se ještě jednou chtěli omluvit veřejně, protože my tady máme silnou čaru a my chceme nový výzvy. Už nás Kája Benda nebude nikdy. A tímto videem, tak všechno,
co udělal, nebo co bylo, tak se mu omlouvám a to zákon šestý. To končí, tam zpadají bomby a za nám to končí, takže tímto se mu omlouváme a už ta kritika končí pro Kajové. Chceš tady lidem to taky říct? Jo, to tady říct, chceme omlouvat se ti ještě jednou. Prostě přišla euforie, přišly nervy, přišlo cokoliv. Jo, začal si ty, začal jsem já, potřebujeme to oba dva. Jo, oba dva jsme to udělali prostě. A i ty vidím, a já. A uvidíme, jak to vidím. Ta věc, ta prostě nespoňáme. Tak, dneska už máme po tréninku, máme hotovo, takže s Diegem jdeme do sprchy. A jdeme relaxovat, jdeme na jídlo, protože máme za chvíli zápas do 10. 6. Outdoor Arena Univerz, takže jste ještě host.